To se vás klíčová otázka večera. Je tady pan Odvárka? Je tady! My vás vítáme, pane Odvárko. Doufám, že v plném zdraví. Vypadáte líp než předtím. Vypadáte výborně. Tak, tady máme první takový zprávičky. Při rekonstrukci německé zoo uteklo 25 opic, našli je slunící se u lesíka. No, byli v karanténě. Zoologická to je trošku karanténa, akorát doživotní chudinky, tak si taky vyšli ven. No, v Česku je momentálně víc bývalých ministrů než voličů ČSSD, ukázal průzkum. To je docela zajímavý parametr. Mladý býček hledá svoji identitu, teď si myslí, že je pes. Takže ono to vlítlo i na zvířata. To je zajímavý. Díky užívání koňské masti ivermektin patříme k nejodčervenějším národům na světě. To je pro koně a my jsme se tím případně odčervili sami. Vzácné plemeno králíků chodí po předních, vědci zjistili proč. Je to prý nějaká genetická mutace. Ty mutace, to je teď jaksi slovo doby. A těhotnou Brňanku strašila žena v pantoflích, která se prohlásila za arabskou princeznu. Ty pantofle asi prozradili. Tak to by bylo pro dnešek všechno.